Zdravím, pojďte dál, vítejte u nás Hanána Swimwear. Momentálně se nacházíme ve skladu v Novém Jičíně. Já jsem Janča, studuju Newton a jsem jedna z majitelek Hanána Swimwear. Hanána Swimwear jsme založili s mojí sestrou, šijeme krásné plavky, všechno jsou to originální designy, které si navrhujeme sami. Většina část kolekce je taktéž udržitelná. Naše plavečky a veškeré produkty se šijou na krásném ostrově Bali. Momentálně tu se mnou je můj pomocník, snoubenec Michal. Tak my jsme se sestrou už jako od jakživa měli takovej crush na plavky. My, když jsme spolu jeli poprvé na dovolenou do Bulharska, tak jsme si každá byla schopna nakoupit třeba patery, šestery plavky. A prostě nikde nebyl žádný ten prostě náš střih, co by nám vyhovoval. Barva nebyla, střih nebyl takový, jaký jsme chtěli. Vždycky jsme na tom našli nějaké detaily, takže my už jako od mládí jsme měli nějakou tu vizi. My jsme vlastně šli poprvé v Česku a bylo to prostě strašný, vůbec nedodržovali termíny, ty střihy se nepovedly tak, jak měly, takže nás to úplně odrazovalo tohoto dělat. Ale naštěstí se stala otočka v životě, sestra letěla na dovolenou na Bali se svým přítelem a jim se tam tak na tom Bali strašně líbilo, že si řekli, že tam budou žít. A vlastně Bali je kolébka, dá se říct, všech světových značek plavek, to je prostě úplně něco jiného, to je kvalita, to je jiný svět. A tam jsme poznali naši švadlenku, se kterou šijeme do dneška. Hanána Swimwear je v úplném rozkvětu. Já si myslím, že se nám teď daří skvěle. Podnikáme vlastně už 5 let. Jsme v takové fázi, kdy už nás to se sestrou živí, toho podnikání, takže si myslím, že jsme to dopracovali tam, kde jsme chtěli. Hlavně dělat to, co člověka baví a co ho naplňuje, je podle mě největší gól v životě. Samozřejmě byly to strasti ty první 3 roky. Jo. Výplata byla malá nebo minimální, my jsme to prostě cpali všechno zpátky, aby jsme to protočili. Jsme tam jenom my dvě. Sem tam máme nějaké brigádníky na výpomoc a co se týče takhle objednávek, tak bych řekla, že zvládneme za rok udělat 3 500 objednávek, 4 000 objednávek. Snažíme se prostě vybudovat to, za co bychom se nikdy nestyděli. Všechno jsou to prostě originály a skvělé kousky. Podpořit nás můžete na našem webu www.hananaswimwear.com, kde naleznete veškerou naši nabídku. Taktéž pro prvních 10 z vás mám speciální slevový kód Newton15 na 15% slevu. Tak děkujeme za podporu a koupejte se s námi.